Vážení zastupitelé, dovolte vás přivítat na 37. zasedání zastupitelstva obce Jablunka. Obecní úřad Jablunka v souladu s ustanovením paragraf 95 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 platně změní konání zasedání zastupitelstva obce Jablunka. Svolalo starostu obce Jablunka v souladu s paragrafem 92 odstavec 1 zákona o obcích. Navržený program. Zahájení zasedání, jmenování zapisovatele a odvolatele zápisu, zapisovatelku jmenuji paní Koňaříkovou a ověřovatele pan Mrlina a Hajní. Zatřetí seznamení obecního zastupitelstva s programem zasedání, změny doplnění připomínky od souhlášení. Za čtvrté kontrola usnesení, za páté rozpočtové opatření číslo 78/2022. Za šesté Jablunka o provádění části pozemku parcelem číslo 2108/1 katastrální území Jablunka. Za sedmé Jablunka o provádění části pozemku parcelem číslo 401/11 katastrální území Jablunka. Za osmé žádost Jablunka o provádění části pozemku parcelem číslo 411 katastrální území Jablunka. Za deváté žádost Jablunka o pronájem části pozemku parcelem číslo 411 katastrální území Jablunka. Za desáté žádost Jablunka o pronájem části pozemku parcelem číslo 2093/1 katastrální území Jablunka. Za jedenácté žádost Jablunka o odkup části pozemku parcelem číslo 1210/1 katastrální území Jablunka. Za dvanácté tam máme posílala žádost paní Hom pro nájem, ale v záměru i v žádosti byl odkup. Ano, tam je překlep, takže to bude odkup. Takže v tom záměru to bylo. Části pozemku parcelem číslo 4/1 katastrální území Jablunka. Za 13. žádost pana Jablunka odkup části obecního pozemku parcelem číslo 1255/8 katastrální území Jablunka. A vlastník to obec Jablunka, list vlastnictví číslo 10/001 a 19 metrů a na prodeji části pozemku parcelem číslo 1255/1 katastrální území Jablunka do majetku obce Jablunka 26 metrů čtverečních. Za 14. schválování darovací smlouvy mezi obcí Jablunka a Zlínským krajem se jedná o knihovnu. Za 15. žádost římskokatolické farnosti o finanční příspěvek. Tam my jsme napsali finanční příspěvek, protože tak se to ten pan farář Žerzy jako podal, ale když jsme tady dělali program, tak když jsme to tady jsme se podívali, tak tam musí být schválení o dotaci včetně smlouvy, protože tam je vlastně, má tam žádost o 50 tisíc, za to už je větší cena, takže tam musí být právě ta smlouva vlastně podepsána a je to schválení o dotaci. A za 16. termín svatyních obřadů na rok 2023. Tak to je dnešní program. Kdo by měl nějakou připomínku do doplnění? Já jsem ještě poslala e-mailem bod zastupitelstva. A nerozmýšlela si to? 6.9. Nerozmýšlela si to? Chci to rozmýšlet? No, já jsem tak tam. Ne, dobře. V pořádku, tak tam bylo, že chtěla dát do programu referendum, ano. A byly tam nějaké věci, byla tam cesta, myslím, potom tam byla tělocvična a další věci, jaké si to. Byl teda pro to, aby se to tam dali, jako to ten bod? Byl za program, o tom nemusíme hlasovat, ne? Musíme. To musíme. To je doplnění programu. Doplnění programu, jo, tak. A kdo je proti? A já vám to vysvětlím hned, ano. Protože referendum jako takové má svoje kroky, které musíte učinit. Vy jste ty kroky neudělali a myslel jsem právě, že se držíte nějak zákona, ale ne ty zákony, které tady nějaký člověk pořád tady vlastně s tím jako tady straší. A referendum jako takové musí být nějaký připravený výbor, no. Dále to musí být vyhlášen referenda a nazbírané podpisy. Podpisy pro naši obec, když máme 1650 asi hlasujících, tak musí být 30%, to znamená kolik 500 podpisů. Jo? Vy tady nemáte, to je jedna věc. Další.
Otázka se musí stahovat k záležitosti, kterou obec má či kraj ve své samostatné působnosti. Máme my 157 samostatné působnosti? Nemáme. Jo? Protože to je prostě přenesená působnost. Je to ŘSD jako Česká republiky. Takže to je další věc. Tak proto to nemá smysl teď to referendum jako dělat. Potřebuje to určitý jaký postup. Za čtvrté je to kontrola usnesení. Tak v té kontrole usnesení jsme minule měli, jestli si pamatujete, bod 359.36 vede na vědomí žádost o prodejem části pozemku parcelním číslo 1291/1 179 m² katastrálního území Jablunka a pověřuje stavební komis prověřením žádostí na místě. Takže stavební komis tam byla a rozhodla se tak, že ten prodejem by... Doporučuje prodejem, jo? Tak, kdo je pro, aby ten prodejem byl? Proti? Si udržel se nic, děkuji. Bod číslo 5, rozpočtové opatření číslo 7.8.2022. Požádal by pana Štěnila, aby nám seznámil. Dobrý den, dámy a pánové. Chci vás informovat ohledně rozpočtové opatření číslo 7/2022 schváleného rozhodnutím starosti ze dne 28.7.2022. Jedná se o rozpočtové příjmy, položka 11.21, zvýšení příjmů daně z právnických osob o 250 000 na základě predikce plnění rozpočtu, položka 12.11, zvýšení daně z přidané hodnoty o 250 000, taktéž na základě predikce plnění rozpočtu, paragraf 37.69, ostatní zpráva o ochraně životního prostředí, položka 22.12, je příjem ze sankčních plateb 24 000, paragraf 62.21, položka 21.11, příjmy z poskytovaných služeb, to je ubytování ukrajinských uprchlíků, navýšení o 86 000. Položka 41.16, ostatní neinvestiční přijaté transfery ve výši 128 000, jedná se o příspěvky vyplácené úřadem práce v rámci veřejně prospěšných prací. Výdaje máme, rozpočtové výdaje, paragraf 22.12, silnice, položka 54.09, převody z uměle neoprávněných použitých dotací zpět poskytovateli ve výši 98 000, jedná se o vrácení části dotace obnova místní komunikace Niva a Kobyla. Paragraf 22.19, ostatní záležitosti pozemních komunikací, položka 61.21 stavby, zvýšení 100 000, jedná se o pevnou zeď a parkoviště u Košty. Paragraf 23.33, úprava drobných vodních toků, položka 51.71, opravy a udržování ve výši 85 000, jedná se o náklady na čištění potoků. Paragraf 31.13, položka základní škola, položka 51.71 ve výši 160 000, rekonstrukce sociálního zařízení v základní škole. Paragraf 33.41, rozhlas a televize, položka 51.23, podlimitní technické zhodnocení ve výši 25 000, jedná se o bezdrátový hlásič. Paragraf 34.12, položka 61.21 stavby, krácení o 250 000 na investicích sportovišť. Paragraf 34.19, ostatní tělovýchovná činnost, položka 52.22, neinvestiční transfery spolkům ve výši 80 194, fotbalový klub Jablunka, příspěvek na regeneraci travnaté plochy, Sparta Jablunka, stezka odvahy. Paragraf 36.32, pohřebnictví, položka 51.71, opravy střechy smuteční síně ve výši 200 000. Paragraf 36.39, položka 61.21, stavby 100 000 na kryté stání na VS. Paragraf 43.51, osobní asistenční pečovatelská služba, položka 51.37, drobný hmotný majetek ve výši 20 000, nákupy již opotřebovaných elektrických spotřebičů na DPSC. Paragraf 61.71, činnost místní správy, položka 51.71, opravy a udržování ve výši 75 000, jedná se o výměnu osvětlení a opravy žaluzí na obecním úřadě.
Paragraf 62.21, humanitární pomoc zahraniční, tam se jedná o náklad bytu číslo 307, kde byl bývalý školník, položka 51.53 plyn ve výši 8 tisíc, 51.54 položka elektrická energie ve výši 12 tisíc, položka 51.62 služby elektronických komunikací ve výši 6 tisíc. Paragraf 64.09, položka 52.23, neinvestiční transfery církvím a náboženským společnostem ve výši 3 tisíce, jedná se o dar diakonii. Dále předkládám ke schválení rozpočtové opatření číslo 8/22. Můžeme ještě k té sedmičce, nebo až potom? Jak chcete? Můžu se zeptat? Ty 58 tisíc dotace, tam si něco nedodrželi? Nebo museli vrátit? Ano, ohledně. Můžeme to říct? Tam bylo to tak prostě, že v té výzvě dotační, tam byly dvě věci. Jedna věc byla taková, že se oni drželi bodu 5,2, tam bylo napsané, že musí být veškerý majetek, který vede, jako který vede ta cesta, tak musí být ve vlastnictví obce. No, to my jsme jako neměli, protože ta cesta je i po cizích majetcích, to jde. Jak na Kobylu, tak i po Tenídy. Ale bodu 7,1 bylo napsané, že prostě ta dotace se může podat a že ji dostane v tom případě, jestli to máme v pasportizaci obce. Mm-hmm. A my ty cesty máme v pasportizaci, tak to jsme se s nima hádali jako, a oni prostě ještě publicita, že tam byly strhané ty sedmulky, tak to nám prostě ještě chtěli dát větší pokutu, nakonec nám prostě tady toto odmítli, jakože že to oni se řídili bodem 5,2 v tom rozhodnutí a prostě, že by to mělo být na naší pozemci. Ale jako my jsme se bránili tím, že vlastně to prošlo jako určitým od počátku schvalovacím procesu, ale nikdo k tomu nejel námitky. No a potom tam přišel ten prostě to tak vám řekl, že to tak asi musí být. No říkal se na to podívej, poslali znovu ty naše, společně jsme to dělali a on potom to vlastně i vyřizoval. Mm-hmm. Takže nedělal to nikdo než ten, který nám prostě tu pokud chtěl, tak nám ji dál. Takže vemte to tak, že to byly akce asi kolem 4 milionů a prostě ty 98 tisíc za to, že jsme pochybili, tak podle nich, že jsme pochybili, podle nás jsme nepochybili. Protože v pasportizaci obce teď to všechno máme. Tak oni by to neměli schválit, že jo, pokud by tam bylo nějaké pochybení, už úplně na začátku. No, oni tak pořád se vyjadřují k tomu, že... Myslím si, že takových případů bude víc, protože jako prostě tam Fischer a ty ministerstvy jsou mládežníci, kteří si vlastně hodí triko jenom jako prostě. No a jich nezajímá jako prostě, co bylo jako před 5 nebo 6 rokama. No. Bylo to po 5 letech, to prostě přišli kontrolovat. Jinak jako délka a šířka, všechno souhlasí, jako akorát tady to tomu. Tak to je k tomu. A to čištění těch potoků, 85 tisíc? To byl ten mostek. Ale není to jako celá suma, jako prostě, a ještě jsem tam nechal, kdyby ještě bylo třeba jako prostě... Ale no, když jste říkal, že to není naše. Co? Pod Mostkem je to naše, potom není náš, ale Mostek, jako Mostek takový, to máme my, obec. Jo, musíme opravovat a musíme hodit takové i prostě čistit, pokud tam je už velký nános a tam ten nános už byl velký. A ještě jsem se chtěla zeptat. Jo, ten záchod na té základní škole 160 tisíc. To je nějaká koupelna celá? Ne. To je jenom jeden, to je záchod? To je ten záchod, jak je pro první stupen. Krasný mák, ne, no tak to tam mají zborovní učitelky. No. A naproti tam byl je ten jeden záchod. No. Jeden záchod do 160 tisíc. No. Dneska... Dělal to Jiřínek, no, tak jako nevím. Tam se to zmiňovalo málo. Tam se to zmiňovalo kompletně. Tam je nový záchod, nové odklady, topení se muselo předělávat, odpady se museli předělávat. A dělali jsme to hladkým říkem. Nebylo to tam až tak jednoduché, jak jsme si původně mysleli. Tak, jdeme dál. A krytí stání aut, to je to, co se staví tam? Tam? To je na VS. To je 100 tisíc, to asi není celé, ne? Ne, to je už postavené tam něco, to má cena, to jste říkal, že je milion. Je 1,6 milionů. Je na celý ten přístřež. Z kanalizace všechno. Elektrika, vsakovací linka, odpady, temně na plochách.
No to je nějaká dotace? Ne. Pokud to stavní, prostě nějaké stavní na samozřejmě prostředí. Ale stavní na pochad jenom v tom přístřežku. Ta přijezdová komunikace, to je dalších 2,8 milionů. Už jsme to chtěli dělat. Ale to znamená, že to ještě za tím dělat nebudeme. Takže dále předkládám ke schválení rozpočtového opatření číslo 8/2022. Rozpočtové příjmy. Položka 4711, neinvestiční přijaté transfery z všeobecné pokladní správy ve výši 36 000, jedná se o příspěvek na volby. Položka 4116, ostatní neinvestiční přijaté transfery ze státního rozpočtu ve výši 177 000, jedná se o příspěvek pro hasiče a knihovnu. Položka 4121, ostatní neinvestiční transfery přijaté od rozpočtu územní úrovně ve výši 51 775 dotace elektronická úřední deska. Položka 4229, ostatní investiční transfery přijaté od rozpočtu územní úrovně ve výši 243 900 dotace a elektronickou úřední desku. Paragraf 3613, nebytové hospodářství, položka 2324, přijaté neinvestiční příspěvky a náhrady ve výši 21 000, jedná se o vyúčtování služeb v nebytových prostorách za rok 2021. Takže rozpočtové výdaje. Položka 1032, paragraf 1032, položka 5156, pohonné hmoty maziva ve výši 30 000 navýšení. Paragraf 2212, silnice, položka 71, opravy a udržování ve výši 4 803 000, jedná se o obnovu komunikace v Lipovém, předpokladem účasti státního rozpočtu ve výši 3 300 000. Paragraf 2212, silnice, položka 6121, stavby ve výši minus 800 000, převod z investičních prostředků na neinvestiční na akci obnova komunikace v Lipovém. Paragraf 3314, činnosti knihovnické, položka 5169, nákup ostatních služeb ve výši 10 000, jedná se o přednáškovou činnost knihovně. Paragraf 3314, činnosti knihovnické, položka 5171, opravy a udržování ve výši 500 000, jedná se o rekonstrukci sociálního zařízení v knihovně. Paragraf 3319, ostatní záležitosti kultury, položka 5169, nákup ostatních služeb ve výši 20 000, jedná se o plánovaný zájezd do divadla. Paragraf 3330, činnosti registrovaných církví a náboženských společností, položka 5223, neinvestiční transfer církví a náboženským společnostem ve výši 50 000, jedná se o neinvestiční dotaci římskokatolické církví. Paragraf 3613, nebytové hospodářství, položka 6121, stavba instalace plynového kotle v budově číslo popisné 97, bývalé drobné provozovny ve výši 135 000. Paragraf 3631, veřejné osvětlení, položka 5171, opravy a udržování ve výši 560 000, jedná se o opravu veřejného osvětlení plus vánoční výzdoby. Paragraf 3632, pohřebnictví, položka 5171, opravy a udržování ve výši 50 000, kde máme již vyčerpaný rozpočet. Paragraf 3639, komunální služby a územní rozvoj, položka 6121, stavby 500 000 na kryté stání VS. Paragraf 3745, péče o vzhled obce, položka 6121, stavby 53 000, jedná se o malované cyklomapy. Paragraf 5512, požární ochrana, položka 5156, pohonné hmoty a maziva, zvýšení o 30 000 korun. Tentýž paragraf 5512, položka 5171, opravy a udržování ve výši 100 000 korun. Paragraf 6115, volby do zastupitelstv územních samospráv, položka 5021, ostatní osobní výdaje 45 000, položka 5139, nákup materiálu 3 000 a položka 5175, pouštění ve výši 4200. Poslední je paragraf 6310,
Obecné přímé výdaje z finančních operací, položka 51.41, úroky vlastní ve výši 104 tisíc. To je vše. Takže těch 50 tisíc těm církvím, to je ten příspěvek, co teďka o tom žádáte. A teď tady, když to schválíme tady, tak už to je... Prosím? Teď, když to schválíme, to rozpočtové opatření, tak už jsme to schválili, že jim to dáme. Tak to nemusí být ten bod. Nebože tady to mám potom v bodě na konci. Jako. Když už se to jako dali do rozpočtového opatření. Ne, to je schválení rozpočtového opatření. Jo? Ale jako by vy hovoří to 50 tisíc a vy musíte schválit ten příspěvek. Ještě zvlášť. No a když schválíme rozpočtové opatření? No, musím si schválit. Já se ptám jako. Můžeme zároveň spolit bodem číslo 15. Žádost o katolické farnosti o finanční příspěvek. Jo, a nemůže to být člověk, ale musí to být smlouva. No chvíle, že tam je ten příspěvek a můžu na to upozornit, že tam to musí smlouva, protože tam 50 tisíc a musí to tam vyset asi 3 roky, že? Tak všechno? Můžu se jenom zeptat, jako, k čemu má sloužit ten příspěvek? To pak na to už. Super, se ptal, k čemu má sloužit ten příspěvek, protože už dostali 30, jak to tady vidím, že? Výměna oka má faře. Výměna oka má faře. Ale že to spalovat, tak to tam já tam přečtu, jo? Jo, jo. Všechno zasupit dále? Já jsem se chtěl zeptat, akorát posledně jste schvalovali tady ty kopnete se starosty 250 tisíc. Teďka jste si do toho vlezli jako přes ten srpen s těma 972. Ano, snažili jsme se tak, aby to všade nepřesáhlo, aby to nikdy nepřesáhlo na tom paragrafu 250 tisíc. Jako byste odhlasovali 250 na paragraf? 250 na paragraf, on je odhlasovaný totiž i v těch kompetencích, to je starosti, je 150 tisíc na jednotlivý paragraf. Je 100 tisíc na jednotlivý paragraf. Jako teď, jo? To může... Ne. Jako normálně, jako všeobecně, jako uprostřed roku. Děkuji. Tak, dám teda hlasovat to rozpočtové opatření číslo 8, jo? To je to. Všichni, děkuji. Za šesté bych požádal tady tyto problémy. Tady stavní komis pana Jana Kováře, ať řekne jo nebo ne. Tak tam je hlasování. První vlastně je to pan. Je to vlastně v kolonii, žádá o pozemek do pronájmu 3x3 metry. Je to vlastně ten číslo popisné to 310-309. Je to vlastně kvůli tomu, že si tam chce jít balíčky. No? Takže nechcou to ničím odřešovat, takže myslím si, že by nebyl žádný problém. Dobře, tak dáme hlasovat. Kdo je pro? Hlasovat. Všichni, děkuji. Za sedmé. To je paní. To je jedna o ty zahrádky, které jsou vlastně pod školou, jako spávání. Navolení. To je vlastně nová smlouva, že? To jsou nové smlouvy vlastně. Ale tady je paní. Budeme to pojedná. Tak zase mě to žádost o plném časti pozemku, kdo je pro? Děkuji. Zase mě to žádost o plném časti pozemku, pak ten číslo 411. Všichni, děkuji. A za deváté je to paní o plném časti pozemku, pak ten číslo 411. To je pro? Všichni, děkuji. Tak, za desáté tady máme žádost jablunka o poměrném části pozemku, parcelní číslo 2093/1. To je zase dolní kolonie. Tam je to vlastně, tam se jedná o 200 metrů. 200 metrů kvadratních.
Má tady 209 m čtverečních. No a tam jsme se dohodli na tom, že bychom to vzali na vědomí, poněvadž nevíme, jestli se součástí toho pozemku je studna, takže jsme se tam nepošli podívat. Ne, ne, to je na zákonníkonu, to je tam ta studna. To mi říkalo dvou barakama, že? No, má to takovou prostředu úplně, no. To mám tam vždycky měli posazení a... Můžeš se to brát na vědomí, když je poslední zastupitelstvo? Oni udělají, oni tam půjdou a mají nějaký závěr z toho, to se zapíše do knihy a potom další zastupitelstvo schválí nebo neschválí. Tak hlasovat se nehlasuje a potom, kdyby to teda nemohlo, tak by se to prostě muselo změnit. On ty měli minule pronajaté, nebo ona si teď požádala o větší ten pozemek, protože já vím, že oni tam byli vždycky. Oni tam byli vždycky, pokud by tam byla ta studna nutný přístup, tak... Třeba se nám to bude, protože to je zase vesí uprostřed také velké plochy, že? Protože zahrádky jsou z jedné strany, to tam jde postupně, ale na jedenkrát tam je... Takže to uprostředka, přesně. Je to takové... Ale je třeba se nám podívat na to. Takže necháme to na vědomí. A zajímá se žádná odkup části pozemku parcel číslo 1210. To je tam ta vlastně k tomu dráhonu potoku, je to konec té vlastně té splněné plochy tam, i to vedle našího vlastně plochy, co máme VS. Jo? Takže oni se tam byli dívat jako starý pomíst, tak co k tomu? Tam se jedná vlastně o 218 metrů čtverečních. Z toho 55 metrů je zpevněná plocha, to znamená, že 218 metrů čtverečních by se počítalo za 75 korun a 55 metrů čtverečních, která je zpevněná plocha, by se počítalo za 500 korun. To znamená, že celková cena pozemku by byla 43 850. To znamená, že ten zpevněný pozemek má hodnotu 500 km². Je to vlastně slepá ulice, myslím si, že bych to doporučil od prodeji. Jako stavební komise? To doporučuje od prodeji? Tam už vlastně za něma nic není, je tam už. Ale tam stejně násobí, že k tomu toku se stejně dostane, že to bude nějaký ten trhký, pokud mě vyjíval nebo něco. Mohlo by tam být nějaké odpočinkové místo. Tak tam máš teďka postavenou tu kolonu, jako tu... No a to byl stromek. No, žádné jiné místo tak nemáš kolem potoka, jako. To je asi poslední volný ten, ne? Tady vlastně končí naproti. Vůbec jako takové to tam nevyužívá, že ale jde tam na to, že tam je udělána ta nová cesta, že to tam je stejně, že tak proto, ale tak, tam nikdo jiný neví, že to je poslední chalupa. Máte všichni to, vlastně ty dále k tomu, na to vše? Musím se zeptat, jestli to třeba nebude vadit i tomu sběrnému dvoru jako do budoucna, když tam chcete rozšířit ten sběrný dvůr vlastně o tu plochu a tam by mohl být výjezd nebo vjezd. Je to z obecní cesty, je to z obecní plochy, proč to jako zavírat tam? No, protože tam bude plot, určitě se strany za jedno a za druhé, no nejsem rozšířovat ten dvůr. Je nemohla jde ho rozšířit. No však, ale tam přece na tom pozemku, který jste přikupovali za 300 korun metr čtvereční, tak ten jste přikoupili na to, že se tam bude rozšířovat někdy sběrný dvůr. No však, už tady rozšířený. No, a tam máte kasložené dřevo, ale jestli třeba neuvažujete, že by tam byla třeba zase vjezd nebo výjezd, jako prodáte a druhá věc je, bude znalecký posudek, nebo to chcete prodat zase za těch 75 korun a 500 korun, jak říká tady 75 korun jako ta část, která se běžně prodává a ta zpevněná, která byla udělána za 200 korun nebo tam je 500 korun, jak máte čtvereční. A tam jako Kdybychom chtěli dát do našeho dvora, víš, že tam můžeme klidně vyjíždět kousek dále od
někde 50-60 metrů, je to naše, že? Tak první věc, kde si dali půjde dozadu. Tam bychom neprojeli, protože tam bude ta kůla. To spadá, to stání, že? To stání, takže musíme přejet, projet asi vedle. Tady jsou ještě obecní pozemky, vlastně, co sousedí s Bělým Burem, tak ta tady je vlastně na tom pozemku 1255 lomeno 14, tak je postavená ta Křížek, a tady ty pozemky 1211, a tady ten 1255 lomeno 9, to je zmazané, tak toto je obecní ten pás. A to je tak, to je nějaká je tam meze, ta strom tam jsou. No, to je tam meze. To tvoří takovou přirozenou, když tam přijdeš takovou přirozenou hranici. To je tam meze, aby pak jsou zada toho krytého stání. Tam víceméně hrana toho krytého stání začíná 2,5 metru od 2 metry jsme tam nechali, je to žádný problém, ale máme tam ještě trošku rezervu, půl metr. Máte směrem ke klinice? To je kupené jenom část, jako jo? Ano, ano. Tam jak jsou koně, to ještě to má to tam. No a to, co je vyasfaltované, to teda je obecní cesta tam k němu? Mm-hmm. To je a posahuje to tady ještě asi těch a předpostání nějakou kolo. Jestli to už se to, tak pomoci. Já budu dám hlasovat, jo, kde je pro ten odkup, prodej toho pozemku, kde je pro. Zdržel se dva. Za dvama se tady máme žádost Jablunka no, o prodej části pozemku prázdné číslo 4/1 katastrální území Jablunka. Máš tam tu žádost? Máš tam tady. Jedná se vlastně o dvůr na jejich rodném domě. Jestli jste se na to dívali, je to vlastně taková špica, oni to tady mají oplocené. Stávající oplocení je tady u cesty a tady vlastně mají ještě postavené, zasahuje jí část, mají tam nějakou garáž nebo něco takového postavené. Takže by to chtěli dát do pořádku, aby si to mohli teda koupit, aby do toho nemuseli teda zasahovat, budat tu budu a prostě myslím si, že tam to ničemu jako nevadí naší strany. Oni se dopadli všechny. Mám tam ještě nějak historický dopravy, říkal mi, že snad tam dali obci nějaký část toho pozemku, co je ta křižovatka, že byla jako ta křižovatka, jak by byla část jejich pozemku a že to bylo jako, že dobuvené, že si budou mít tu část tam to někdy koupit jako v obce. Je to jasné. No, tak historicky to tam asi dovolené. Jo, já myslím, že tam není problém. Oni to hrazené mají stejné, se připoutí. Nevadí to, ale ničemu cesta tam je vybudovaná, k tomu přidělat, takže země druhé strany. Takže, kdo je pro? Já bych se zeptal něco. Co to má? No, co pak? Já bych se chtěl zeptat tam, jak jste se dívali, to pokračuje dál a tam... která má stejný problém vlastně a takových problémů asi bude Jablunce víc, jako jak to budete řešit. Jako, tak já řešíme toto. Takže postupně budete řešit ty další, co jsou teda... Jasné. To si dá žádost, tak bude se řešit, jestli jo nebo ne, tak to si děláte normálně. Tady měli, že taky tam měli takový pozornek. Minulém hlavním období, když jsme byli první postavení komise, tak to tady zrovna bylo, ale to srovnávání těch pozemků při novém zaměření bylo je to celkem hodně. Že lidi vlastně historicky měli postavený plot 20 roků, a možná i víc, jako, a při novém zaměření se zjistilo, že je třeba metr na obecní pozemku, tak si to dávali jako do pořádku a to je to jako normální pořádku. Jo, ale jestli nebude aktivita z obce, jako jo, teď ti lidé to asi ani neví možná. No, já nevím ani, do jaké míry obec na vzpomínky. Já myslím, že obec také neví, no. Že to možná ví ten katastrální úřad, že něco není v pořádku podle leteckého snímkování, že se je parcela rozdělená jinak, plotem jinak, než ve skutečnosti, ale nevím, jak na to jinak přijít. No, to musí jaký majitel,
Většinou zjistíš, že tam se někdo něco dělá. Já si myslím, že děláš třeba kanalizaci nebo co polí v přípojku a zjistíš, že je to špatně. Tak to řešit si to. Ale je toho celkem dost. Jako. No to jo, to takže kdo je pro ten prodej? Jako... Všichni děkuji. 13. Jablunka odkup části vlastního pozemku. To je vlastně soused s naším dvorem. A jak on tam začal stavět, prostě si to nechal zaměřovat, tak se zjistilo, že naše cesta, co vede vlastně k tomu sběrnému, jak někdy vlastně Rudka, to tak je čas na jeho pozemku. Takže... No, tak tady se vlastně na takový, jo, tady mám to u sebe takový vlastně rožek, který vlastně on by nám jako pustil, nebo už ten chlapa má tak dělaný, a chtěl by za to tady ten pozemek 19 metrů čtvereční, jo, který je mezi budovou, kde sídlí teď chlapí, jo, kde mají tu převlekánu, to znamená, že myslím si, že pro nás by to bylo dobré, protože je to dobré, protože tam můžeme projet a je tady s většíma autama, takže jsme to doporučili. No. Tam údržba budovy nebude problém? Já se chtěl říct, no, oprava budovy. Jo, to tam dostaneme se pak k tomu, k té obecní budově, když se to opraví. A k čemu to chce? Protože... On to chce mojí, protože tady uskočil tady s tou špicí, že? Nevím, jestli úplně po stěnu, je to rozumné. No tak tam mluví stane jako víš stejně jako víš. No ale projde žalkyláš, to se potřebuje. Nebo jak on tomu třeba jsem teď tady domluval, on to může prodat cokoliv a někdy řekne, že ho nepustí, ale jako si pustí to celkem. Ale on ten plot tam už má, on to tam má. Tam teď trochu je možná půl metr, tři čtvrtě metr za tím barátem. No aspoň něco, ale nevím, že bude tvořit hraní tu zeď. To právě nevíme, jestli tam právě ten plot, co má, nebo jestli to ještě k tému naší, to nevím. V každém případě to musíme řešit, ale když to řešíme my, tak musíme řešit jimi, ale protože oni, říkám, ta cesta, co tam je, tam když přijede do té hlavní brány, tak jak si řekl, té vrbě vlastně, tak to by byla ta půlka cesty minimálně už jako jeho vlastnictví. Já bych navrhl schválit to většiným břemenem z možností vstupila na ten pozemek odkoupený prostě kvůli těm nepravám. Já si myslím, že to může být jako dobu tam vlast. Jako on tam musí bydlet věčně a prostě ne každý je vstřícný. To je dobrý návrh. Dobrý návrh. Když tam tohle snad dělo bude, tak prostě máme vždycky tu možnost tam jít. Když to nebude souhlasit, tak si dá novou žádost. No. My to tak schválíme s věcným břemenem a takovým to věcným břemu tam nebude vadit, že? Takže co tam se opravuje, tam se opravuje jiný. Nevím, protože to tam jako chtělo. Tam určitě musí ještě být nějaký průchod, protože to není úplně kezí, si myslím. Ale s tím myslím, že mám jako aby také doporučil. Souhlasíte jako s tímto? S tím to schválili? Jako zase, že on koupí 19 metrů, on, nebo 26 metrů on koupí a my koupíme 19 metrů. Zase to rozpočítáme, jak by jsme to tam prodávali, zase, aby to bylo jako vyrovnané. A to nebylo, že... Tak to ani vyměná, ani to postavili. Ani to vyrází je dokup. Jo? Tak kdo je tak pro toto? Kudu? Za 14. máme schválení darovací smlouvy mezi obcí Jablunka a Zlínským krajem, knihovna. Tak píšu nám z kraje, dovolím si vám oznámit, že vaše knihovna získala ocenění knihovna Zlínského kraje roku 2022. Získání tohoto ocenění vám srdečně gratuluji. Dostaneme odměnu za vyšší 10 000 korun, bude to do knihovny, takže ona si za to může nakoupit jako potřebné věci, která k tomu potřebuje. Je to smlouva, předání tady tohoto vyznamenání pro naši knihovnu bude 12. října. A tam pojedu ještě, že ještě budu zastupovat tady vůbec v volbách a tam pojedeme. No tak je to pěkné uznání, můžu říct, že jsme tam byli několikrát se bývaček, ale místo starosta to může říct, bylo tam hodně jako
těch starostů a prostě se jim to hrozně líbilo, že by to chtěli něco podobného si udělat, pokud budou na to peníze i oni. Ten tam byl, ten to navštívil, tak všem se to líbilo. A hlavně hodnotící komise, která tam byla, počítáme 8 lidí nebo kolik těch ženských tam přijalo, tak všem se to strašně líbilo. A to ještě v té době nebyly ty sociálky. Takže vám hlasoval, kdo je pro schválit této zrovací smlouvy. Všichni, děkujeme. Za 15. máme tady žádost římskokatolické církve, co jsme o tom tady mluvili. Byl tady pan. Mají tam prostě výměnu oken a chtěli by jako přispěli, když jsme na to nepřispěli. Myslím, že nepožadují po nás pořád nějaké příspěvky, když jim nedáváme. Jsou tam, ne, naši občané jsou jako tam o tom zbytele, že je to zbytelný, takže myslím, že bychom jim to měli schválit. Máte někdo něco k tomu? Já bych měl dotaz, vím, že teda jsme to převzali, že se staráme o ten hřbitov a mě by zajímalo, kdy asi budete vědět, jak tam teda funguje to zastupitelstvo toho Pržna, jakože jestli oni nějakým způsobem se na tom podílí, nebo to děláme jenom kompletně my, údržbu? Tu údržbu děláme jenom my. Prvně tam mají někoho, ani se bude někoho. Nebyl jsem tam prostě jablouka, my se o tom bavili, že tady a... A tady někoho jablouka tam má, prostě myslím, já nevím, kolem 70% nebo co lidí. Jinak jako Pržno je evangelická, jestli tam má někoho, nevím. Takže mu to dali jakože ruce pryč, jo? Jo, ano. Co to děláme? Oni prostě se zbaví z prázdnosti, no. Udržba zeleně, zastřihávání těchtů, vývoz odpadů, všechno řešíme. Rozšíření toho chodníku, který tam teď je, všechno jde v naší režii. A to oni jako nemají ani třeba jako povinnost nějakou z toho to starat? No, oni měli povinnost, ale oni se prostě z toho zbavili, že nebudou tam dělat správce toho hřbitova. Což by znamenalo, že už od toho roku 2000, nevím, kolik to bylo 5 nebo 4, už by se tam nesměl pochovávat. No, že tam, co jsou ti jako třeba rodiče nebo manžel tam něco, tak už by se tam nemohlo pochovávat, už by to nešlo. Tak proto jsme to jako takto vzali, protože jsme fakt tam měli nejvíc občanů. No a hřbitov jako takový, to je přece, když to řeknu, jakoby v majetku obce, ne? Jako ne. Takový. Není? Hřbitov je v majetku církve. Církve, jo. Jako pozemek je obecný, ale hřbitov jako takový v majetku církve. Aha, takže i u nás je to stejně takto, nebo? Tak církve má takový vlastně hřbitov. My jsme dělali pozemek, jo? A tam je budova hřbitov a oni prostě... Ale u nás to není, u nás je obecní hřbitov. Jako na vrchu, takhle zbytečně. Kde? U nás, je Němce. Tak to asi myslel, ne? U nás. No, jako tak, protože pokud by to bylo jako majetku obce, tak oni by se o to jakože starat museli, že? Protože by to bylo vlastně v majetek obce a oni mají povinnost se vlastně o ten majetek obce starat. No a pokud je to takto, že to není, tak... Kdyby to asi bylo jejich, že? Tak to by to na to starali. Jakože to také zajímavé, no. Je to tržně. Že pro u nás, mám pravdu, ne? U nás vědnice reprezentačky, tak to není církevní hřbitov, ale je to prostě obecní hřbitov a obecní majitek. On už bylo všechno se starali. Vybudování těch chodníků, osvětlení, všechno bylo třeba za mě, všechno dělalo. A kolik nás tak ročně stojí třeba? Co? No, to Pržně? No. No tak pokud se tam akorát seče tráva a zaplatí se voda, tak jako, nevím přesně, ale to nebude velká suma. Tam akorát je chlapí sečuš, tak to stojí peníze samozřejmě, že? Ale jako to teď se tam dělalo, no, za kolik už to tisíce tam udělali ty věci, že to. Takže letos nás to stalo určitě jenom 50 nebo kolik tisíc určitě ten chodník, rozšíření toho chodníku. Takže třeba pokud by bylo, já nevím, potřeba tam vybudovat nový plot, tak to platíme my. Jo. Tak jo, jste pro. Děkuji. Za 16. je to termíny svatebního obřadu 2023. Dostali jste to všechno, že jste to říkali, že budeme dvakrát za měsíc. No, ale prostě to nevíde, jde se jí třeba třikrát, že, ale prostě tak, aby to věděli, že se tady jde to akorát dvakrát za měsíc. Potom už tohle zastupuje, jestli to, to vezme nebo nevezme to spisem. Takže pan
schválíme dvakrát za měsíc, ne? Od příštího roku. Děkuju. No jiná zvěta i osy. Naposledy, že je to zastupitelstvo, 23-24 jsou volby. Po volbách jako starosta budu tady ještě vlastně tady řídit do doby, než bude ustavující zastupitelstvo a to ustavující zastupitelstvo bude 24. října. Takže už nebudeme žádné nějaké věci, které by přesahovaly nějakou velkou sumu finančních prostředků, takže to už by se stejně chtělo udělat. Takže jenom to prostě budeme takto udržovat a potom už to vyjde, zejde nové zastupitelstvo a posebuje tady o to starat o ty věci. Takže já bych vám chtěl poděkovat za spolupráci. Za ty 4 roky vydali jsme takový zpravodaj, jste si tam přečetli, co jsme tady udělali. To jsou věci, které jsou akorát velké. Jinak jako takové věci, které uděláme s našima jako chlapy, to sečení, vyvážení a prostě různé také úpravy, to tam není napsané, ale jako, myslím si, že jsme za ty 4 roky udělali celkem kus práce. Snažili jsme se to jako všechno podložit nějakýma dotacema, aby ty dotace vlastně těch 70 nebo 80% nám pokryly ty výdaje, které jsme na to museli dát my. Nepodařilo se nám to u té kuchyně, teď tam vyšly zase nové dotační tituly, tak jsem se informoval na ministerstvu a tam mi řekli, jo, že to můžeme dát zpětně a s tím, ale že to nemáme zaplacené a předáme. Jo? Takže už to všechno máme takové, nevím, co na ten je jiného, prostě tak to tam je, takže nedostane nic. Tak to je všecko, tak já vám ještě jednou děkuju a hlavně zdraví vám i vašim rodinám a se vám daří. Já bych ještě chtěla jenom říct, že jsme teda ještě dostali dotaci, nevím, jestli všichni víte na to odpočinkové místo, tak máme jedno odpočinkové místo zatím u hasičárny. Vybudované budeme to řešit. Jo, jo, tak aspoň jedno jsme si to dělali. Na to se tam všem potom řeknou vyprovodit časně tam postavené. Já jsem slyšel, že tam umýváte ještě školky. A právě zrovna. Na tom cirku to nejde. A když jsme to dělali na tom na OPK, tak je to každé mítě pět to s tím vozíkem. Pořešíme to. Pořešíme to. Tak ať to spokojenosti všech. Já bych měl ještě dotaz k tomu, jak se vlastně za tou poštou dělalo to parkoviště. No. Tak jestli by nebylo dobré to tam vzít jakoby z gruntu a udělat tam třeba, jak jsou tam ty betony, tak prostě to tam nějak udělat nově, aby to bylo pěknější. Jakože udělalo se parkoviště, super, ale zůstaly tam některé věci, které, když to řeknu, k tomu novému nepasují. Jo, že třeba, když já takový příklad jenom, když se spravovalo u policajtů, tak se to vzalo z gruntu, udělalo se parkoviště, všechno to okolí, jako je to prostě udělané jakoby na klíč, jo? Super. A tady, že máme parkoviště, ale jestli to okolí třeba kolem té pošty by se jenom nějakým způsobem ještě teď, když to máme rozdělané, dodělat. Co to tady chodí kapora, ne? No ale zůstávají tam ty betony, co jsou v tom rohu, vzadu je tam nějaký... Ten největší problém zase tam je ten plyn, že tam prčí ta dutka, když tam jak každý najíždá, tak je nebezpečí, že do toho mrdne, protože to už půlkrát rozbíte. Půlkrát rozbíte bylo. No a tam ten plyn je tam asi ta přeložka toho plynu, je největší problém. Tam teď bude udělaná ocelová konstrukce, takový rám železný kolem toho, aby tam to nebylo. Ale šlo by zařadit na pliváře. No, ale to šlo, že to je... Kolik to máš? 50 tisíc? No, 50 tisíc. To bylo i víc. To bylo zkrácené. Jo, tam ještě něco nového, potom kolem toho, jak je ten památník, tak tam se přece uvažovalo o tom, že tam bude nějaký příjezd zezadu, bude se jít kolem kostela, ne? A že se tam udělá vlastně ještě nějaký plotek, aby se neparkovalo na té trávě. Tam to se budou dělat. To se ještě bude dělat. To bude to plotku, je to hotové. Plotek, tam chodí, se dodělal dneska. Ještě tam potom má být nová výsadba a ty staré by si měly vypučovat nová výsadba, by tam měly být. A to už teď to náchodně, to už je pozdě.
Tak jo. Tak.